Děkuju, Verčo, za úvod. Je mě dobře slyšet? Slyšíte mě všichni i tam vzadu? Jo? Super. Takže já jsem jenom Tomáš Prchal a dneska vám budu dělat přednášku o tom, jak efektivně budovat svalovou hmotu. Teď mě hodně zajímá, jak jste na tom vy sami. Dělám si takový malý průzkum, chtěl bych vědět, kolik z vás nabralo kolik svalové hmoty zhruba. Takže zvedněte ruku, kdo z vás nabral kilo svalové hmoty na veganské stravě a jestli tím jistý, nabral kilo svalové hmoty. Tak zhruba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 lidí jenom. OK, nabral někdo 2 kila svalové hmoty na veganské stravě. Jeden člověk, 2, 3, 4, 4 lidi. 5 kilo svalové hmoty. 6? Nikdo nabral více než 5 kilo? Kdo nabral 5 kilo? Kdo to je? Jakub! Zatazkejte Jakubovi! Jakub je můj kámoš, tak já to klubu. Takže trošku mě mrzí, že tak málo nabíráte tu svalovou hmotu, to musíme změnit. Tak doufám, že tohle přednášku to změníme, jo? To já jsem čekal, že bude tak 10, 20. Je tady někdo, kdo nevěří tomu, že to je možný? Jo. Přidal se. Já vím, že nerada chodím do posilovny. Aha. Ale to je možný změnit, to já jsem myslel biologicky možný. Je tady někdo? Není, dobře. Je tady někdo, kdo by dokázal někomu vysvětlit, jak se to dělá? Kromě mě. Ani jako by to nedokázal vysvětlit? Asi jo. Ježíš, no tak to je důkaz toho, že ta přednáška je opravdu hodně důležitá. Vy určitě už moc dobře víte, jak na veganské stravě být zdravý. Ale evidentně víte, jak přibrat svalovou hmotu, nebo nechcete, nebo tomu, no vy tomu věříte, ale to nestačí, jo? Protože většina lidí tomu nevěří. Takže víra nestačí, musíme to mít podložený nějakýma důkazama, vlastním příkladem a číslama. A od toho je tady ta přednáška. Takže. Proč byste mě vlastně měli poslouchat, kromě toho, že teda jsem vegan, to je dneska každý druhej, že jo? A tak cvičím. To taky dneska dělá každý druhej v podstatě, jo? Ale já jsem vegan a cvičím a to už moc lidi nedělá. Tady je vlastně jen 2 lidi asi, možná 3 v tomhle sále. Desertace věnuju posilování, ale nejenom tomu posilování, dělám všechny možné sporty, běhání, i bojový sport, je všechno možný, je toho hodně široký spektrum, ale to, co vidíte, tak je, že mám trošičku svalové hmoty. Jo? A takže se budu soustředit hlavně na to, jak tu svalovou hmotu nabrat. Jsem členem Vegan Sport Klubu. Jestli ho neznáte, tak si to uložte někam, podívejte se na facebookové stránky, sledujte nás a choďte na akce. Tady jsou nějaké fotky z našich akcí, kde teda děláme různý kempy, děláme různé přednášky, děláme exibice a tak dál. Je to docela dobrá věc. A přijímáme samozřejmě každýho, kdo cvičí v jakýmkoliv sportu, který teda nezneužívá zvířata. Jo? Takže můžete i třeba udělat šachový kroužek nebo dámu klidně taky. Proč jsem vlastně vegan? Takový jenom úvod, proč mě to vlastně motivovalo, protože já jsem veganům vůbec nevěřil, já jsem velice skeptický člověk, ale Peter Singer mě vlastně přeargumentoval, doporučuji tuto knížku, je tam od známého australského filozofa, určitě ho znáte, ale hodně mě překvapuje, kolik veganů tuto knížku nemá nastudovanou a potom vlastně nechápou ty racionální a filozofické důvody. Takže doporučuji tuhle knížku v češtině, jediná od něj, Osvobození zvířat. Tím jsem došel hlavně k tomu veganství. Potom já se věnuju taky malbě, maluju hospodářský zvířata a 20 let se vlastně věnuju umění, proto tam jste viděli původně můj titul MGA, znamená magistr umění. Studoval jsem Akademii výtvarných umění a mohli jste vidět moji tvorbu na Síle soucitu. Možná jste to někde viděli, kdo ne, tak si ještě podívejte. Tam mluvím vlastně o svý výtvarné tvorbě a o těch důvodech, které souvisí s veganství, taky tam trochu sportuju a vysvětluju nějaké věci. A tohle je vlastně
tak to, co si myslím, že by mě mělo kvalifikovat k tomu, abyste mě poslouchali. Mám nějaký výsledky, věnuju se tomu dlouhodobě, mám to spočítaný a přinesu vám teďko data a čísla, které jste určitě ještě nikde nikdo nenastudoval. Možná Jakub, ale to nevím. Jo, když teda nabral. Mimochodem, já jsem teda nabral tý svalový hmoty víc než 6 kilo, takže já jsem nabral kolem 8 kilo svalový hmoty, protože už jsem cvičil předtím, už jsem předtím něco nabral na, bohužel teda na mase, ale potom po těch 8 letech taky, no. Obsah dnešní přednášky. Budeme si rozebírat jednotlivý aminokyselinový spektra nejlepších potravin. Tohle to ve veganské komunitě moc lidi nevědějí. Hodně lidí ví, kolik jaká potravina má bílkovin, ale popravdě to je úplně jedno, kolik má bílkovin. Záleží hlavně na tom, jaký má aminokyselinový spektrum. A to je něco, z čeho se hlavně buduje ta svalová hmota. A to je něco, co hlavně masojedlíci říkají, že děláme špatně, protože ty naše bílkoviny nejsou úplně plnohodnotný, nebo lépe řečeno, jsou v nějaký aminokyselině limitní, tím pádem mají horší využitelnost pro budování svalové hmoty. Takže si probereme ty jednotlivé potraviny, které jsou podle mě nejlepší, nebudeme probírat úplně všechny, protože jich je stovky, to bychom nestihli, ale ty základní. Pak si pojedeme ideální kombinace těch potravin. To je něco, co jsem já hodně jako propočítal, spočítal jsem to, ušetří vám to desítky hodin času, kdybyste to chtěli sami spočítat. Takže si určitě foťte jednotlivý slajdy, které budou na to téma, abyste měli nejnovější informace, které vlastně v českém kontextu, a myslím si, že i ve světovém nikdo nedělá. Já jsem to nikde ani ze zahraničních zdrojů nezjistil. Jo. Všechno jsem si to spočítal sám na základě tabulek a z databází potravin. Pak si projdeme proteiny, určitě něco vysvětlím o veganských proteinech, jaký jsou typy, jaký doporučuji a tak dál. Pak si projdeme samozřejmě zeleninu, ovoce, je to taky důležitý při tom budování ty veganské stravy, při budování těch svalů na veganské stravě. Oleje, můj jídelníček ukážu, rozeberu celý ten můj jídelníček, vysvětlím, proč tam ty věci mám, abyste to přesně viděli, abyste měli přesný čísla, přesný data, abyste to mohli co nejrychleji, ideálně dneska večer už, až budete do Alberta koupit potraviny, tak abyste věděli, co máte koupit, abyste na tom byli líp. A potom doplňky stravy, velice důležitý, doplňky stravy, je to ožehavý téma ve veganské komunitě, hodně veganů se snaží vyhýbat doplňkům stravy, aby jsme jako takzvaně těm masožroutům dokázali, že to jde i bez nich, ale prosím vás, oni ty masožrouky to používají taky, hlavně pro ně se to vynalezlo. Doplňky stravy tady nejsou kvůli veganům, ty jsou tady kvůli těm fitnessákům, co hlavně cvičej. A vegani z toho můžou benefitovat taky. Není důvod se tomu vyhýbat, pokud to uděláte chytře, inteligentně. Základy veganské stravy, jen tak jako rychle si to projdeme. Já předpokládám, že většina z vás už to zná, protože tady těch přednášek bylo opravdu hodně. Takže to je jenom tak jako v rychlosti. A pak závěrem nějaký jako shrnutí, abyste věděli, jak to zopakovat si takhle jako ty základní principy a co udělat. Základní jako principy toho tréninku, nebo když chcete nabrat svalovou hmotu, to si musíme říct, je trénink, jídlo a spánek. Pokud jednu z těch věcí nebudete mít dobrou, tak ty další věci jdou do háje. Jo? Trénink musí být kulturistický, pokud chcete nabírat svalovou hmotu, ten je nejefektivnější. Ano, existují další způsoby tréninku na sílu, na rychlost, na vytrvalost, ale ty vám nevybudujou takový množství svalových hmoty, jako právě ten kulturistický trénink. Ne, nebudete vypadat jako kulturisti, jenom naberete trochu víc než 3 kg svalový hmoty třeba. Tak jídlo, to si probereme, a spánek je opravdu velice, velice, velice důležitý. Musíte ho mít kvalitní, dobrý, to si můžeme projít potom taky. Pitný režim, ještě než vlastně začnu rozebírat jednotlivý živiny z jídla. Pokud nemáte dobrý pitný režim, tak je to všechno úplně v háji. Jo, takže pitný režim, dejte si na to opravdu pozor. Je to základ, pokud to, tak tím začněte, klidně prostě vodu mít pořád po ruce, jako mám tady já. Dobře, no, tak to se trochu nepovedlo. Počkat, takže jdeme zpátky. To jsem hodně to. Takže už víte, co tam bude, dobrý. Možná bychom to mohli. No, takže zdroje bílkovin. Živočišný, rostlinný, to jste poznali hnedka. Je důležitý uvědomit si tohle z toho. Aminokyselinový spektrum, AMK je moje značka, kterou tady používám, aminokyselinové spektrum. To je vlastně kvalita těch jednotlivých bílkovin, těch stravy. A už tady vlastně vidíte jednu věc důležitou.
živočišné bílkoviny jsou kvalitnější, no to víte, že jo? Jsou kvalitnější v tom ohledu, že nemají tolik limitních a esenciálních aminokyselin. Ty rostlinný, ale vidíte, že jsem našel i který jsou skoro srovnatelný a mají skoro stejný spektrum jako ty živočišný. A na ně se dneska soustředíme hlavně. Ale vidíte, že jsou i extrémně nekvalitní bílkoviny a v té rostlinné stravě musíme řešit kvalitní a nekvalitní, nebo lepší a horší. Tak. Takový velký problém při budování svalové hmoty a případně i při hubnutí a udržování svalové hmoty na veganské stravě jsou sacharidy a vláknina. Protože my ty naše bílkoviny máme ve většině případů vázaný na, ty sacharidy a na tu vlákninu. Nemůžeme to tak snadno izolovat jako masojídci, protože v mase žádná vláknina a sacharidy nejsou. Což je teda taky důvod, proč většina lidí u České republice má zhruba 10%, nebo 10 gramů vlákniny ve stravě, což je tak asi třikrát víc, míň, než by mělo být. A vegan, který cvičí a pořádně jí, tak může mít kolem stovky gramů vlákniny. To může být trošku problém, může to snižovat využitelnost bílkovin, to si potom ještě řekneme. Takže jsou to dvě problémy, sacharidy a vláknina. Proto je potřeba správně volit potraviny, abyste zbytečně nejedli potraviny, které mají hodně vlákniny, hodně sacharidů a málo bílkovin nebo nekvalitní bílkoviny. Což jsou zpravidla ty potraviny, co tady vidíte, jo? Brambory, ovesné vločky, rejže, vše možný pečivo, to všechno budete muset vyřadit z té stravy, pokud chcete opravdu efektivně, nejefektivněji nabírat svalovou hmotu, protože se tím zvyšujete kalorický příjem bez kvalitních bílkovin a to nechcete. Chcete mít kontrolu nad kalorickým příjmem a chcete konzumovat jenom kvalitní bílkoviny. Takže tohle je hlavní moje poselství, ze kterého vycházím. Dejte se na to pozor, sacharidy a vláknina je ve veganské stravě hodně a snažíme se to eliminovat. Tak. Obecně vám výživáři řeknou, jeste pestře. A já vám řeknu, jeste přesně. Pokud chcete budovat svalovou hmotu, nemůžete, nebo můžete, já vám nic nezařizuju, ale není to efektivní, pokud budete jíst pestře podle pocitu, aby to bylo v barvě duhy a tak dál. Vy musíte to mít přesně spočítaný, abyste zvýšili efektivitu a měli kontrolu nad tím přibíráním té svalové hmoty, anebo nad tím hubnutím a udržováním si té svalové hmoty proti rozkladu. Takže já jsem zastánce toho jíst přesně a ne pestře. Jo? Všechno, co tady budu teď říkat, nad tím jsem strávil opravdu desítky hodin propočítávání, vycházel jsem z různých informací ze zahraničních zdrojů, z databází potravin amerických, evropských, finských, francouzských. Prostudoval jsem hodně databází potravin, prostudoval jsem jednotlivý aminokyselinový spektra. Kdybych vám to měl všechno vysvětlovat, ukazovat ty moje tabulky podrobně, tak byste tady usnuli totálně. Jo? Je to strašně moc čísel, porovnávání. A já vám tady ukazuju takový výcud z toho, na co jsem přišel, co je podle mě nejefektivnější, mám to vyzkoušené, že to funguje a bude to fungovat i vám, pokud to budete dodržovat. Takový základ, který není úplně nutný, abyste věděli, ale je takový jako pro pořádek. Esenciální aminokyseliny, máme jich 8 esenciálních aminokyselin, které vlastně potřebujete do toho těla dostat ve správném poměru a ve správném množství, aby vám rostly ty svaly efektivně. No a nějaká ta esenciální aminokyselina je vždycky v té rostlinné stravě limitní. Většinou to bývá metionin, ale je to různý, je to záleží na konkrétní potravině. Je to valin, leucin, izoleucin, treonin, metionin, lysin, fenylalanin, tryptofan. Takže tyhle ty aminokyseliny, to je to hlavní, co jsem řešil, to je to hlavní, co jsem počítal, to je to hlavní, co jsem si psal a porovnával a hledal jsem různý jejich proporce, tak, aby dosáhl co nejkvalitnějšího aminokyselinového spektra a přiblížil se té živočišní stravě. Tady to je jenom jediná tabulka, jediný graf, který vám ukážu. Vím, že na přednáškách lidi nemají rádi grafy, je to nudný, je to strašně moc věcí, informací. Nahoře první 4 potraviny jsou vejce, vepřové maso, hovězí maso, kuřecí maso. Napravo, doprava máte stovku. Stovka vejce je nejkvalitnější aminokyselina, to má nejkvalitnější bílkoviny. To má úplně 100% plnohodnotný spektrum, není tam žádná aminokyselina limitní. Vidíte, že i maso není nikde úplně dokonalý. Vepřový maso, kuřecí maso. Kuřecí maso už je to z těch nejhorších. Jo? A ty další, ty zelený, tak to jsou ty naše rostliny, které budeme my hlavně konzumovat. A
tohle to určitě nikde v češtině jsem nenašel. Tohle jsem si spočítal ze zahraničních zdrojů, ani jsem to nikde neopsal. To jsou moje osobní výpočty, které vycházejí z databází potravin po celého světa. Takže tady vidíte na začátku nejlepší mák. To nemůžete bohužel konzumovat tolik máků kvůli různým dalším věcem, ale je to zajímavé, že mák má v podstatě srovnatelný aminokyselinový spektrum jako kuřecí maso. To třeba většina veganů neví. Většina veganů si nejspíš myslí, že soja je nejkvalitnější konopný semínka, možná taky, že jo? Ale já tady budu pochybňovat hodně zažitých mýtů ve veganské stravě, co si lidi myslí, že je kvalitní bílkovina a ona to tak kvalitní není. Takže my se budeme soustředit hlavně na ty horní potraviny. Takže mák, dýňový semínka, lněný semínka, pšeniční klíčky, kešu ořechy, slunečnicové semínka, quinoa, amarant, pistácie. To jsou takový ty zásadní nejlepší. Podívejte se dole, makadamové ořechy. Mají 22 gramů bílkovin, ale jenom 4% využitelnosti. 4%. Tady to ještě v číslech. Takže to vlastně těch 22 bílkovin musíte odečíst v podstatě těch 96% těch bílkovin. To je jako mega hodně nekvalitní. I chia semínka jsou velice nekvalitní, mandle velice nekvalitní, čočka, jáhly, všechno to je úplně na prd, jo? Takže buďme k sobě upřímní, prostě jsou lepší a jsou horší zdroje bílkovin a my, pokud chceme být efektivní, musíme čerpat z těch lepších. Teď se probereme jednotlivý ty aminokyseliny. Lněný semínka byste měli opravdu konzumovat vždycky, prostě pokud na ně nemáte alergii, tak vždycky. Mají velice dobrý aminokyselinový spektrum. 77%, to je lepší než soja, to je lepší než konopní semínka. A to je levnější. Jsou mega levný a je to výborný zdroj omega-3 samozřejmě, ale hlavně těch bílkovin. Takže já, potom uvidíte, kolik jich konzumuju. Já možná se z toho vám spadne brada asi, no. Jo, lněný semínka, slunečnicový semínka, taky výborný zdroj kvalitních bílkovin, 74%, taky velice kvalitní, nadstandardní, to už je, jo, třeba to kuřecí maso, jak jsem říkal, má 84, syrovátkový protein má 84, a slunečnicový semínka, výborný třeba z toho proteiny, doufám, že to už bude. Pak dýňový semínka, moje nejoblíbenější potravina, protože má hodně bílkovin, 30%, a má výborný aminokyselinový spektrum. V podstatě to je úplně ultimátní. Navíc má taky dost železa a zinku, takže výborný zdroj železa a zinku. Konzumujte ve velkým, potom si řekneme konkrétní příklady. Kešu ořechy, já je osobně moc nejím, protože jsou drahý, ale mají výborný aminokyselinový spektrum a pokud má někdo rád ořechy, tak z těch ořechů jsem spočítal, že kešu ořechy jsou nejlepší na budování svalové hmoty. Je tady někdo, kdo nesouhlasí? Ne, dobrý, jako, ano, já to zopakuju, to byl docela zajímavý dost point. Ořechy, když se zpracovávají, nebo když se teda trhají, tak jsou prostě toxický, je to tak, jsou toxický pro organismus a můžou být negativní. Může být negativní dopad. Ano, určitě existují určitý výrobci, který mají různý certifikáty o tom, o té kvalitě těch ořechů. Ořechů, k ořechům já mám rozhodně nějaký výhrady, i to, že žluknou, že opravdu můžou být právě toxický, já bych s tím souhlasil. Takže jde o tu kvalitu samozřejmě, to byste potom měli řešit, samozřejmě. Můžete, já teda neznám ty certifikáty, protože já je nekupuju, ale četl jsem v odborné literatuře, že samozřejmě dá se dohledat, jakým způsobem je sbírají, za jakých podmínek a pravděpodobně ty kvalitnější, které nebudou toxický, bude možný je získat, jo. V Evropské unii pořád vznikají nový a nový nároky na výrobu a sběr potravin, na zemědělství a tak dále, takže určitě dobrý si to zjistit, to bych určitě taky bral v potaz. U těch ořechů já právě nejsem úplně zastánce těch věcí, ale jo, je to dobrý point, jo? Určitě je důležitý si uvědomit ten zdroj. Nicméně, třeba i maso může být taky zkažený, je tam taky spousta problémů. Vlastně to je stejný se všema potravinama. Všechny potraviny můžou být nějakým způsobem toxický, zkažený, můžou mít plísně a tak dál a tak dál. Já teda osobně za těch 8 let na té veganské stravě, když jsem přestal jíst maso, tak jsem přestal mít problémy právě s těma různýma, s tím trávením a zejména s těma různýma plísněma, který jsem pořád konzumoval, protože to maso bylo zkažený, zejména když si kupujete maso z velkochovu a tak dál. Takže rozhodně vždycky dbejte na tu kvalitu těch potravin, které si kupujete, kde se berou, za jakých podmínek a tak dál. Ale kešu ořechy můžou být i netoxický. Souhlasíš?
že můžou být i netoxický. Jo, je to, tak to třeba nevím, tak dobře. Takže když se to teplně upraví, tak se dá snížit, jo? Dobře, tak to třeba já nevím, protože já vlastně je tolik nejím, ale to jsem třeba nevěděl. Tak pokud to tak je, samozřejmě já bych je jako určitě namáčel, oplachoval, učistil, ale asi bych je nevařil, to by mě nenapadlo, vařit ořechy. Ale pokud to ještě sníží tu toxicitu, tak jako proč ne? No, aby jsme u toho nebyli, tak kinoa. Kinoa je fakt nejlepší potravina na světě. Doporučuji, tohle zachrání celý svět. Kinoa je výborná pseudoobilovina, která nahradí všechny obiloviny a luštěniny. Má aminokyselinový spektrum 65, což není moc, ale žádná jiná luštěnina a pseudoobilovina ani obilovina nemá tak kvalitní bílkoviny jako kinoa. Žádná. Je to fakt výborný zdroj všech ostatních výživových látek. Rychle se připraví, 30 minut namáčet, 30 minut vařit jako rejži a máte hotovo. Takže to bych určitě zařadil, pokud nemáte nějaký problém s ní, jakoby biologické nebo zdravotní, tak kinou zařadit. NASA ji používá pro kosmonauty a má v plánu ji vlastně pěstovat ve vesmíru, protože to je nejvýživnější potravina a takže je úplně nejkvalitnější, to je taky další důkaz toho, proč byste ji měli konzumovat ve velkým. A minulý rok byl rok kinoi, každý 10 let to je, aby se dělala osvěta o tom, aby lidi víc jedli tu kinou, opravdu strašně důležitá potravina. A koupíte ji v podstatě skoro všude. Albertu, no, někdy už bejvá, někde, no, bejvá. Je koupu teda z internetu ve velkém množství. Potom amarant je druhá, ta je hnedka v pořadí druhá. Ta má jenom o trošku méně bílkovin a o trošku horší aminokyselinový spektrum. Ale výborný je, že ty dvě potraviny se mají hrozně moc rádi z hlediska toho, ty využitelnosti těch bílkovin. Takže proč byste jedli rejži, brambory, nebo nějaký knedliky, a nebo nějaký pečivo, když můžete jíst kinovu a amarant, který vám dají kvalitní bílkoviny? To je zbytečný. Úplně zbytečný. Potom nemáte v tom břiše vlastně jako místo na to, abyste konzumovali dostatečně kvalitní potraviny. Tempeh, jasně, to je hodně jako známá potravina, dobrá potravina, ale nemá moc dobrý aminokyselinový spektrum. Je tam hodně málo metioninu, ten je hodně limitní. Bohužel, já ho teda jím každý den, protože mi chutná a má spoustu jiných benefitů pro tělo a má 20% bílkovin, ale má zase výhodu, ta fermentace zvyšuje vstřebatelnost těch bílkovin, protože tam není tolik antinutričních látek, což je taky důležitý téma ve veganské stravě při budování svalových hmoty. Potom tofu je asi nejznámější veganský jídlo, 42 má lepší aminokyselinový spektrum než tempeh, i když jsou to taky jako sojový boby, ale má trochu méně bílkovin a bude mít určitě i více antinutričních látek. Takže z toho důvodu já tofu úplně nedoporučuji. Výhoda je v tofu v tom, že nemá sacharidy ani vlákninu, myslím, ale vlastně tempeh má sacharidy vlákninu. Byť je to jako teda dost málo. Pak ryby, kdo nezná, to možná už znají lidi trochu méně, ale výborná taky potravina, dobrý zdroj bílkovin, aminokyselinový spektrum trošku horší, dělá se z pšenice, takže není vhodný pro lidi, co mají problémy s lepkem, což jsou nějaký 4% obyvatel, asi myslím, tuším. Seitan, to je pšeničný lepek, ten má hodně bílkovin, špatný aminokyselinový spektrum, ale to množství těch bílkovin může nahradit tu kvalitu. Jenomže problém je v tom, že třeba já ho nejím, protože mi strašně nafoukne břicho a já tu potom prostě mám úplně balón a hůř se mi jako tráví ten takový množství toho lepku. No. Ale doporučuji pro někoho, kdo to třeba má rád a dobře to tráví, tak určitě zařadit jako takovej bonusový zdroj. Rostlinné nahrášky masa. Tohle je věc, která se pořád mění a vyvíjí, protože vznikají pořád nový a nový, takže aminokyselinový spektrum těch náhražek je hodně dneska kontroverzní, protože oni do toho dávají různý proteiny, takže nemá smysl se podle mě kupovat rostlinné náhražky masa, pokud nejsou vyrobený ze základních surovin, ale je do toho cpaný nějaký hrachovo-rýžový protein, v tom nejlepším případě, ale většinou jsou sojový proteiny, nebo je tam někdy právě třeba jenom ten hrachový protein. Jo? A to nestačí, hrachový protein má asi 30%, to je strašně málo, sojový má trochu víc, ale stejně to není ideální.
Takže rostlinné náhražky masa, je to individuální, doufám, že v budoucnu budou ty výrobci dávat větší důraz na kvalitní aminokyselinový spektrum těch bílkovin, ale to musíte vy, zákazníci, na to cpát, aby ty věci byly kvalitní i z toho výživového hlediska a nejenom z toho, že to dobře chutná nebo dobře vypadá, že to vypadá podobně jako maso a tak. Pro mě to není vůbec důležité, jak to vypadá nebo jak to chutná, pro mě je důležité, co to dá mému tělu. A pro vás, pokud chcete budovat svou hmotu, tak by to taky mělo být na prvním místě. Protože jinak to nebude efektivní. Kombinace potravin, tohle je už zajímavější a nad tím jsem strávil hodně času, tohle vám může strašně moc pomoct. Kombinace ideálních potravin, tady jsou jako ukázky z mých tabulek a grafů, přesně jsem to propočítával, trvalo mi to hodně dlouho. Takže první kombinace, kterou mám úplně nejradši a kterou bych opravdu doporučoval, abyste si to vyfotili, protože to je jedna z těch nejlepších kombinací. To jsou totiž dvě skoro úplně nejlepší potraviny na světě, jako zdroje sacharidů, vlákniny a bílkovin pro nás. Na tomhle bych fakt stavil tu svalovou hmotu, to bych tam měl jako základ. Vyřaďte všechno pečivo, všechny ovesné vločky, jo, všechny knedlíky a všechny ty blbosti a nahraďte to kinovou amarantem. Kupujte se velký balení po 20-50 kilech klidně, mějte to prostě v nějaký nádobě velký, jo, a potom to sypejte každý den. V tomhle tom poměru. To je čistý poměr v suchým stavu. Velice důležitý. Takže máte to vyfocený? Jo? Hej, jestli to někdo nevyfotil. Když to potom sdílejte, jo? Fakt. Na sociálních sítích. Tady je jako konkrétní příklad. 153 gramů, 120 gramů zhruba amarantu, nebo tohle je úplně přesně, to je nejideálnější poměr, kdybyste chtěli úplně hyperpřesný, abyste dosáhli aminokyselinového spektra 75%. Protože amarant a quinoa má sami od sebe, mají 65% zhruba. Takže vlastně tím zvýšíte o 10% kvalitu těch bílkovin, když kombinujete ty dvě potraviny, amarant a quinoa dohromady. Tohle je třeba fakt změna hry, protože běžně se říká v veganské komunitě, že kombinujte luštěniny a obiloviny. Ne, tohle nejsou ani luštěniny, ani kombiloviny. Tohle jsou pseudoobiloviny. Novinka. Bílkoviny, 38 gramů. Tohle jedno sousto má 38 gramů. To, co mám dole, černě, to jsou vlastně bílkoviny, které jsou 100% kvalitní, jakože úplně 100%, jako prostě vejce. Jo, to znamená 38 a 75% z toho je 28 gramů. To je 100% dávka. Byť jako i těch 38 gramů bílkovin je opravdu dobrá dávka, je to solidní přísun vlastně té kvalitní bílkoviny. Takže to jen tak, abyste věděli, v tom soustu máte pro průměrného člověka už v podstatě polovinu doporučené denní dávky bílkovin. Jako kvalitních bílkovin. Fazole a rýže. No to je takový, to jsem tam dal, to já osobně nedělám. Ale dal jsem to pro lidi, co jsou prostě závisí na rýži. Jo, ale já rýži moc jako nemám rád, nepovažuji to za dobrý zdroj bílkovin, protože jí má málo, takže musíte zase tři díly rýže, jeden díl fazolí, přesně konkrétně je to takhle. Tohle je takový schrnutý, to je takový jako zjednodušený, tohle je přesný konkrétní číslo, jak byste to měli kombinovat. 89 gramů, 296 gramů. Opravdu ty čísla jsou přesný, protože já jsem hledal opravdu přesně to přesné složení, to mě stálo hodně času. A tohle je aminokyselinový spektrum 76%. 76%, akorát, že tohle už je docela velká darda jídla. To jako ujíst na jednu porci je docela jako už těžký. Je to rozhodně těžší než amarant a quinoa. Zejména fazole mají velký problém. Víte, jaký mají problém fazole? Je tady někdo, kdo to ví? Oproti třeba amarantu a quinoa? Fakt nikdo neví? No? Dlouho se vaří, ano. A to je ale fakt problém. Protože čas jsou peníze. A jako vy prostě nechcete jako 2 hodiny být u sporáků, když můžete vydělávat prachy. Jo, nechcete. Takže to radši si připlatím tu kinou amarán, který budu mít hotovej 4x rychleji. A to ještě nepočítám to, že ty fazole, já musím vařit, já musím namáčet 8 až 10 hodin. To je strašný, musím doma být. To je fakt hrozný, tohle namáčet. Takže opravdu to je velký problém. Hodně lidí říká, no mě nebaví cvičit, mě nebaví vařit. A když mu řeknu, že má vařit fazole, tak to ještě řekne dvakrát, že ho to nebaví, protože to je jako, jo. Takže proto pro mě to není úplně dobrý zdroj. I dlouhodobě
abyste to dokázali vařit každý den nebo každý druhý den, nebo si navařit, prostě je to náročný, jo. To nepočítám ještě to, že to nadýmá, že u toho prdíte, jo. A no, samozřejmě jsou různý formy uvaření a blablabla, dá se to vyřešit, ale je to náročný. Zase si komplikujete život, no. Takže, no, jako když to někdo chce, dějte to takhle, jak říkám, ale doporučuji spíš se tomu vyhnout. Kinoa, sezam, cizrna, další kombinace. Já těch kombinací mám teda vícero. I tady třeba nepoužívám, tady jsem spočítal, že jsou dobrý. Můžete kombinovat i tohle. To už taky foďte. Mega důležitý. Protože to nikdy neseženete, to nebude nikde na internetu. Tohle je už novinka v českém prostředí, ano? Ano, byla tak otázka, jestli ty váhy jsou v uvaření nebo v suchém stavu. Vždycky to je v suchém stavu. Máte to suchý, dáte to na tu váhu a pak to už jako nabopná, buď nebo cokoliv s tím dalším uděláte. Takže vždycky v suchém stavu, protože kdyby to bylo mokrým, tak je to velká neznámá. Záleží na tom, jak to dlouho vaříte, jak dlouho jste to namáčeli. Jo, ta absorce té vody může být ovlivněná spousta faktorama, takže není dobrý na to spolíhat, když vám to někdo dává v té pozici, že už je to uvařený recept, tak to není dobrý, nemáte to přesně spočítaný. Takže vždycky v suchém stavu. Takže kinoa se tam... Jo, tady to jsou přesný čísla, teda zase v tom suchém stavu, 30 gramů, 36 gramů, 48 gramů. Foďte si, fotíte? Důležitý. Pak to sdílejte na sociálních sítích, označte mě tam, jo, když tak Tomáš Prchal. Kinoa, sezam, cizrna, aminokyselinový spektrum 80%. Hej, to je fakt dost dobrý. Když mají dodat sezam, výborný zdroj vápníku mimochodem. Sezamový semínka mají hodně, hodně vápníku, takže taky doporučuji spíš než třeba mák, jo, ten není moc dobrý. Tady je vlastně v té porci, která je docela malá, tak tam máte 20 gramů bílkovin, z toho 16 gramů je těch 100%. Takže výborný. Slunečnicový semínka, dýňový semínka a lněný semínka. Tuhle kombinaci já doporučuji na snídani. Je tučná, ale je výborná z hlediska bílkovin a dalších samozřejmě živin. Já se soustředím na ty bílkoviny hlavně. Ty další makroživiny moc neprobírám, ale uvidíte, že jich tam je opravdu hodně. To je úplně mega plný živin. Takže dýňový, slunečnicový a lněný semínka v tomhle poměru 26, 50, 18. Tady jsem to dal rovnou v gramech, protože tohle je ideální taková proporce. A tohle má 89. To jsme tady ještě neměli. Tohle je nejvíc. Tohle už je víc než kuřecí maso. Ho, ho, ho. Jo? Bez zabíjení nevinných. Skvělý. Není to jedno. A důležitá otázka. Ano, jestli jsou mletý, nebo... Ano, já předpokládám, že už jste erudovaní a víte, jak máte připravit ty jednotlivé potraviny. Že to máte namáčet, že to máte mixovat, že to máte rozdrtit. Předpokládám, že tohle už jedno víte, tam to tady už přednášky byly, že jo? Kdo neví, tak se podívejte na přednášky, co máte dole, někde tam na YouTube, je jich tam hromady o tom. Takže samozřejmě musíte ty potraviny připravit tak, aby ta využitelnost byla maximální. To tady asi nebudu úplně rozebírat, ale jo, já je namáčím, mixuju a tak to vám potom ještě tak přivysvětlím, určitě. Takže tady je třeba v této dávce 26, 50, 18 gramů, 21 úplně dokonalých bílkovin. Samozřejmě mínus antinutriční látky, mínus vlákina, která trochu snižuje využitelnost, budeme si o tom povídat. Ale z hlediska aminokyselinového spektra je tohle opravdu na úrovni hovězího masa skoro. Takže super, ne? Pšeniční klíčky, dýňový semínka, ořechy. Pšeniční klíčky, to možná moc lidí nezná, jsou docela levný, dají se koupit různých už speciálnějších výživách zdravých. Stojí kolem 20-30 korun, těch 200 gramů. Nevýhoda je, že mají hodně vlákniny, no. Ale jsou velice dobrý a jsou výborným zdrojem možných živin, je to opravdu... Ale hlavně mají výborný aminokyselinový spektrum. 77%, to si pamatuju z hlavy, ale teď to tady možná nebudu ukazovat. Tohle je taky další kombinace, kdyby někdo právě chtěl ty cashew ořechy ještě trošku upgradeovat, tak dýňový pšeniční klíčky 79% potom. A tahle kombinace, zase to teda stojí na těch dýňových semínkách. Další možná kombinace. Je dobrý si to vyfotit všechno, protože vy potom budete zkoušet, co vám třeba nejvíc sedí, jo? A všechny ty alternativy, co vám tady ukazuju, tak vlastně každá z nich je docela dost jako srovnatelně dobrá. A mimochodem, jedna důležitá věc, kterou jsem chtěl vlastně říct, i lidi, co jedí to maso, i lidi, co jedí ty mléční výrobky, oni stejně musí jíst nějaký rostliny. Tak proč jedí ovocné vločky, když můžou jíst tohle? V ovocných vločkách je úplně 0,0% bílkovin. Tohle z toho má mnohem víc výživovou hodnotu a máte tam mnohem víc bílkovin. Takže vy, co jíte maso, mlíko a vejce, tak jeste tohle. Vykašlete si na ty ovesní vločky, co všichni žerou s těma vejcema. Jeste tohle a těch vejc nemusíte potom jíst tolik.
Garantuju vám, že se vám hodně zlepší výdelníček, budete mít víc vlákniny, ne těch 10 gramů, jak mají lidi běžně, a velice rychle naberete tu vlákninu a samozřejmě i ty bílkoviny z té rostlinné stravy budete z toho benefitovat stejně jako já třeba. Jo? Takže 30 gramů bílkovin tady v té dávce, 24 dokonalých, perfektních, v jednom jídle. Je zajímavý, možná jste si všimli jedné věci. Samozřejmě my víme, že nemusíme kombinovat v jednom jídle ty aminokyseliny, aby to tělo si vytvořilo ten sval. Vy to můžete v rámci jednoho dne. No jo, jenomže já, když jsem začínal s veganstvím, tak jsem nevěřil veganům vůbec. Vegani lžou, to bylo pro mě úplně jako mimo. Jo, vegani říkali, nemusíte to kombinovat. Ale masojedlíci říkali, v každém jídle musí být plnohodnotný bílkoviny. Tak jsem si říkal, hej, tak to udělám stejně, udělám to tak, aby v každém jídle měl plnohodnotný spektrum bílkovin. Plnohodnotný aminokyselinový spektrum. Abych prostě neměl vůbec žádný problém na rozdíl od těch masožravců. Aby to mělo stejně jako oni. Aby prostě každý jídlo mělo kvalitní bílkoviny, protože tak jsem to dělal předtím a chtěl jsem to mít stejně. A dosáhl jsem toho těmhle výpočtama a kombinacema. Samozřejmě můžete to mít v rámci jednoho dne, ale mě to vyhovuje takhle, je to i spočítatelný, srozumitelnější a kdo ví, třeba to je opravdu i lepší, když to máte v jednom jídle. Ale je fakt, že to je vyvrácený názor už 50 let. Čia semínka, lněný semínka, mandle, paraořechy, makový semínka, to už je složitější kombinace. 8, 7, 6, 9, 43, tohle je hlavně založený na máku. Takže já třeba doporučuji na večer, jo, má to hodně tuku, jasně, ale mák může mít takový účinky, že vás může trochu uspávat. Pokud někdo cítíte, že vás mák uspává, tak tohle můžete mít jako takovou večerní svačinku, ve který je... Tohle jste takový ideální, vyfotil jste si to? Jo, dobře, okej. Okay. Takže tohle je ideální množství, 16, 14, 12, 18, 86. Tohle je vždycky přesnější než tohle. Jo, tady to je trochu něco přesnější, ty čísla. A tohle je taková přesná jako dávka, tady máte 79% bílkovin, jsou tam zase ty bandle, třeba někdo má rád. Je tam trošku hodně paraořechů, to může být nebezpečný kvůli selenu. Selenem se můžete předávkovat, to může být nebezpečný, takže na to bacha. Ale u toho selenu můžete mít opravdu málo toho selenu v těch paraořecích, anebo strašně moc. To už není moje téma, ale je potřeba si na to dát pozor, takže třeba to nekonzumovat každý den, abyste toho selenu neměli moc. Třeba jednou, dvakrát týdně by to možná stačilo, jo? Abyste doplnili tu potřebnou dávku selenu. Takže na to trochu pozor, abyste to nekonzumovali od rána do večera, to byste se mohli nejspíš otrávit tím selenem, což je fakt nebezpečný. Takže bílkoviny 26 gramů, 21 gramů kvalitních, jako 100% dokonalých bílkovin. Taková svačinka na večer, jako zase bílkovinová. Jo, protože prostě, když jsem ještě jedl maso, tak se říkalo ve fitness komunitě, že prostě zhruba v jednom jídle by mělo být 30 gramů bílkovin, takže 20-30 gramů bílkovin. Proto jsem taky kombinoval ty potraviny v tomhle množství, aby to bylo srovnatelné. Tak, tohle je ještě komplikovanější. No, kdyby někdo chtěl být kreativní a chtěl to mít ještě různě pestřejší, mít tam ještě vlaský ořechy, arašídy, pistácie, lidi to mají rádi. Jo, samozřejmě jsou tady cashew ořechy, kontroverzní věc, možná jsou toxický, hej, možná si to nastudujte, já je totiž tolik nejím, takže bacha na to, nechci za to nést odpovědnost, že se otrávíte a pak budete chodit, že jsem to říkal já. Takže se tak upozorňuju a zbavuju se veškerý zodpovědnosti. Jo, to jsem možná měl říct na začátku, abyste byli v pohodě, nebo já bych byl já v pohodě. Dobře, takže máte to vyfocení, to dost určitě nevstřebáte, jen tak si to nebudete pamatovat, jo, určitě ne. Tady už těch para ořechů je poskromnu, tohle byste mohli jíst každý den, pokud teda odečtu ten problém s těma kešu ořechama možná jim. Tady je přesný čísla na jednu takovou svačinku. No jo, možná to pro někoho je hodně, zejména když třeba jste zvyklí jíst ovesní vločky, které mají málo vlákniny oproti tomuhle, málo tuků, tak byste to mohli mít trochu problém. No. Vždycky zařazujte ty potraviny postupně. Nejeste hnedka to, co vám tady říkám, v tom množství, ve kterým tam to říkám, protože z toho budete mít sračku a bude vás opravdu, fakt, vás bude bolet břicho. Budete mít křeče a sračku a budete říkat vegani lžou, to je blbost. To je prostě mega. Jo? Musíte to postupně zvyšujte dávku, aby se to tělo zvyklo, aby se ten mikrobiom přizpůsobili té nové potravině v tomhle kompozici. Vy, i když jste třeba vegani několik let a nejíte tolik ořechů a semínek jako já, tak když si to dáte, tak z toho bude zmínit sračku. Takhle se to už někomu stalo. Jo? Když jsme natáčeli nějaký dokument, myslím.
když jako toho jíte moc. Takže musíte postupně varuju. Jo? Kdyby to bylo moc, tak uberte trošku a zvyšujte postupně každý den. Každý jsme jiný trošku. Tak tohle má 26 gramů bílkovin a 22 gramů úplně dokonalých. A aminokyselinový spektrum teda 78%, což je pořád jako v těch vysokých dávkách, jo, v těch vysokých rostlin. Tak, to jsou takový, to jsem vám dal takový ty nejběžnější kombinace, které bych doporučoval, které budete asi nejvíc používat. Zároveň jsem vycházel z potravin, které jsou běžně dostupné v obchodech. Nejsou to žádné potraviny, že musíte někam jezdit prostě do Amazonie, tam kupovat nějaký speciální prostě varlata nějaký nebo něco, jo, a konzumovat něco úplně exotického. Tohle jsou potraviny, které prostě dokážete, dokonce i ty dýňové semínka jsou třeba i lokální, dají se koupit lokálně, výborná věc, že jo. Dýňové semínka a tyhle věci se dají koupit často lokálně. Ne úplně všechno, ale dá se to. A hlavně je to dostupný v běžném supermarketu, což pro mě bylo strašně důležitý, aby to bylo jednoduchý, že já prostě nebudu muset chodit do nějaký speciální výživy, jakožto vegan, ale že můžu prostě zajít do Alberta cestou domů a nakoupit si to potřebu, abych nebral ty svaly. Takže proto jsem vybíral ty základní potraviny, které jsou dostupné běžně. Samozřejmě těch potravin je víc, těch kombinací bude určitě další stovky, já jsem našel další potraviny, ale tohle je podle mě takový to nejpraktičtější, co můžete používat a je to dlouhodobě udržitelný, což je důležitý pro nás. Rostlinné proteiny. Tohle je ožehavý téma. Tam pořád vzniká výzkum, vznikají pořád nový a nový rostlinné proteiny. Určitě, kdo si myslí, že nejlepší rostlinný protein je konopný protein? Je tady někdo? Nikdo, možná jsem vás teďkl, já jsem to teďkl. Jeden člověk. Slečna? Můžu se zeptat, proč si to myslíte? Protože má celý spektrum aminokyselin. Chcete k tomu ještě něco dodat? Ne? Dobře. To je pravda, že má celý spektrum aminokyselin. Ano, já už jsem to chtěl říct. Ne úplně v dokonalém poměru. Já jsem tam neříkal, kolik má konopný protein, ten má kolem 50%. Podobně jako soja. Ale problém, no, není to nejlepší, no. Samozřejmě je to, mimochodem, všechny ty potraviny mají všechny aminokyseliny. Ale jenom jde o ten poměr, jestli je dobrý nebo není a jak moc se to krátí. Takže my se snažíme hledat ty potraviny, které mají vysoký to skóre aminokyselinový. Takže konopný protein není úplně fajn, jo. Já jsem ho ani neviděl nikdy v 80%, vždycky jsem viděl 50%, má nějakou vlákninu a takhle. Vy chcete od těch proteinů hlavně, aby neměli vlákninu a sacharidy v žádné množství, jo. Protože vy chcete ty proteiny mít čistý, aby to bylo rychle stravitelné po tréninku nebo před spaním, abyste nemuseli tolik trávit tak složitě. Rostlinné proteiny máme používat jako vegani. To není žádný zlo, tomu se nevyhýbejte. To není jako, že musíte dokazovat světu, že to nejde, že to jde i bez toho. Jo, ono to jde bez toho, jasně, ale to těší. A uvědomte si, že ty masožravci, co mají ty výsledky, oni konzumují ten syrovátkový protein. Většina z nich ve většině případů konzumuje. Takže my nemáme důvod se tomu vyhýbat, jenom protože, aby jsme dokázali světu, že na veganské stravě nemusíte doplňovat proteiny. No nemusíte. Ale pokud chcete nabírat svalovou hmotu efektivně a chcete využívat současných technologií a současných poznatků, tak je využívejte stejně, jako to používají ty karnisti. Úplně stejně. Tomu se nevyhýbejte. Karnismus. Taková ideologie, která říká, že bychom měli zabíjet zvířata, protože to je normální a je to přirozený, kdyby nikdo nevěděl. Dobře. Tak. Já doporučuji z těch všech proteinů. Já jsem tady třeba na ukázku přinesl dýňový protein, protože já jsem si vlastně koupil dýňový protein, protože vím, že dýňový semínka mají výborný aminokyselinový spektrum, ale popravdě bohužel zatím je pěkně hnusný. Je strašně ale hnusný a má zbytečně moc vlákniny a má málo bílkovin, má 50% jenom, takže to ještě ani není izolát. No, není to úplně fajn. Ta technologie se ještě moc neposunula. Já myslím, že to má budoucnost. Že pokud se to bude dál vynalézat, ty proteiny, tak se budou dělat slunečnicové proteiny. Bude se třeba jednou dělat to, že bude amarantovo kinoý protein. To bych třeba já chtěl, jako, jo? Nebo z té mý směsi, kterou doporučuju. No. Taky, mohli by být, jako, chce to prostě kreativitu a myslím, že se z toho nakonec stane. Určitě, jo. Ale nejlepší protein je pořád hrachovo-rýžovej. Sojový protein se používá taky. Kdo si myslí, že by sojový protein byl fajn? Dobrý, že kvalitní. Jeden člověk, dva lidi. Tak já se tady zeptám pána na názor, proč by měl být sojový protein dobrý? Je levný. To je dobrý argument. Cena taky hraje nějakou roli. A ještě něco? Cože ho?
Je všude? Jsem ho nikde neviděl. Ale já jsem ho teda viděl v těch narážkách masa, tam jsem ho viděl dost. Ale běžně, ale je pravda, že dostupnost a cena hraje určitě roli v té dlouhodobé udržitelnosti, abyste to zvládli dělat každý den. Možná bude fakt dostupnější než rakovo rýžové. Já si to kupuju z internetu, takže to je takový jako asi vyjde na stejno, jako co se týče dostupnosti. Ale jo, a ještě tam vzadu úplně někdo byl. Přihlašte se, prosím. Kdo měl nějaký názor, můžete to říct nahlas. Cože co? Dostupnost, jasně, a cena taky, jo? Takže máte podobný vlastně na to názor. Jo, já to beru, jasně, ale když máte horší kvalitu aminokyselinového spektra, tak musíte zvýšit množství. Tím pádem zase zvyšujete množství kalorií, které přijímáte, a tím snižujete vaši svobodu hrát si s těma kaloriema. Jo? Protože když přibíráte svaly nebo ubíráte tuk a udržujete svaly, musíte balancovat s těma kaloriema a potřebujete mít co nejvíc svobody. Protože masojedící mají trochu víc, nebo o hodně víc, protože právě mají více zdrojů bílkovin, které nejsou vázané na ty tuky a na tu vlákninu a na ty sacharidy. Takže se co nejvíc vyhýbám těm méně kvalitním zdrojům bílkovin. Ale u toho sojového proteinu samozřejmě tam to teda jako tolik nehrozí, ale stejně rachovo-rýžový protein je ještě o něco lepší, nebo o hodně lepší vlastně. Tahle kombinace 4:7, to si teď vyfoťte všichni. Strašně důležitý, protože co se udává, asi jste slyšeli 1:2, že jo, možná 3:5, 4:7 je nejlepší. Počítal jsem to, všechno jsem to propočítával, aminokyseliny. Doporučuji vždycky si kupovat proteiny, kde máte napsaný to aminokyselinový spektrum. Nekupujte si jen tak něco, když to tam není napsaný. Jo, takže vždycky si kupujte, můžete si to spočítat sami, ale nemusíte, já už jsem to spočítal. Takže 4:7 to je třeba například 12 a 21, to je jedna dávka proteinu, třeba doporučuji po tréninku, výborný zdroj po tréninku, anebo právě před spaním, když chcete něco jednoduchého na zdrávení. Takže 12, 21, tohle je ideální poměr. Tenhle poměr má aminokyselinový spektrum 81%. Víte, kolik má ten syrovátkový protein? Už jsem to tady říkal, je tady někdo, kdo to ví? A zvedne ruku a řekne, já to vím. Nikdo si to nepamatuje, to znamená, že jsem to řekl a vy si to nepamatujete. Ano, 84, slečna, tam, tyjo, vidíte, ženy mají lepší paměť, no. Jo. 84%, o 3% horší, to není zas tak hrozný, aby jsme museli ty krávy teda, že jo, znásilňovat a víte všechno, co se děje, tady byly přednášky předtím. Takže není to možné nahradit. Opravdu, kromě chutí snad existuje důvod, proč byste to dost neměli jíst. I vy, co jíte ty zvířata, tak stejně opravdu tohle je jenom o trošku horší. A není tam žádný problém s třebatelností nebo s nějakou horší využitelností. Tohle je prostě v pohodě. Je to okleštěný o tu vlákninu, o ty tuky, o ty sacharidy, takže máte výborný zdroj. Viděl jsem i kombinace hrachový protein, rýžový protein, sojový protein. Viděl jsem i kombinace hrachovo-rýžový protein s konopným proteinem. Počítal jsem to a nevycházelo to líp. Nevycházelo. Zkoušel jsem to, prodávají se i dohromady. Počítal jsem to, nevychází. To většinou vychází kolem 75 nebo tak, je to o trochu horší, takže proč tam dávat další protein? Další typ proteinu, no je to marketing, protože lidi prostě věří víc tomu třeba konopnému proteinu nebo sojovému proteinu, protože se o tom víc mluví. Takže to je ten hlavní důvod, no. Takže tohle to prostě je základ. Já bych jako ty proteiny uzavřel, protože tam není zatím, bohužel. Ale sledujte, jak se to bude vyvíjet. Já si myslím, že budoucnost bude dobrá a že budou se vyrábět pořád proteiny z různých semínek ořechu a že v budoucnosti budou třeba ještě kvalitnější proteiny než tohle. Tak zelenina. No, zelenina je důležitá hlavně ne kvůli vlákninině, to nechceme, že jo, ty máme hrozně moc, ale kvůli těm vitaminům, minerálům hlavně. Takže tu zeleninu tam prostě mít musíte. Normální, jakoby, člověk to třeba jí maso, tak víte, že maso má skoro všechno, kromě, víte, co maso neobsahuje? Jakou živinu, mikroživinu? Vlákninu, ano. Vitamin C, ano. A ještě něco? Sacharidy, ano. Kyselinu listovou. Co myslíš, že obsahuje? A dobře. tak nikdo jiný, kdo není odborník na výživu? Jo, tak vápník, že jo, neobsahuje vápník, maso. Doufám, že se nepletu.
Jo? Takže vápník, obsahuje brokolice, samozřejmě. Brokolice, prosím vás, to je základ. Jakože fakt. Já jím brokolici už 10 let, každý den jednu brokolici. Já jsem snědl asi nejvíc brokolicí, prostě v tisíce brokolicí jsem snědl. Jo? Opravdu A proč? Protože prostě, když jsem to porovnal, když jsem srovnal ty výživové hodnoty a tu cenu, která možná někdo řekne, jo, dneska stojí brokolice až třeba 50 korun, když prostě není akce a takhle. Hej, ale pořád, ty živiny, prostě to přetrumfne všechny ostatní potraviny. Prostě několikanásobně. Takže nemá smysl kupovat jinou zeleninu, jako ten základ, než brokolici. Když třeba chcete snížit množství zeleniny, co jíte, tak jste brokolici. Jste jí třeba míň, než abyste jedli víc papriky nebo jakýchkoliv jiných potravin. Syrovou, dobrý, otázka, jestli jím syrovou, tady byla. Já jím nejlepší způsob, jak brokolici připravit. Víte, jaký způsob nejlepší? Na páře, ano, přesně tak, na páře je to nejlepší. Pozor, kdybyste ji vařili ve vodě, tak byste mohli znehodnocovat rychle ten vitamin C. I na té páře můžete, takže já ji dávám na páře 5-6 minut, aby byla trošku naměklá a líp se trávila. Ano, otázka? Je tady otázka brokolicové klíčky, že by mohla být náhražka celý brokolice. Já jsem to nepočítal, ale troufám si tvrdit, že plnohodnotnou celou brokolici to nenahradí, protože určitě to bude dobrá potravina, klíčky jsou dobrý, jako sami o sobě vždycky ve všech vlastně, živově, ale nejsem se jistý, kolik mají vápníků třeba, protože ta velikost. Jo, ale musím jich mít hodně těch klíčků zase, musím mít stejně jako ta brokolice, nevím, jak je to strávením, takže jsem to neskoušel, nevím. A zase si říkám, tyjo, to bude asi drahý. Jo, jakože si to nějak vyrobit, tak dobře, pokud jste takovýhle lidi, ale já teda si nic nevyrábím. Jo, no. Že prostě vyrábět si, protože já zase nechci strávit čas nad tím, že tam budu mít prostě zahrádku a to budu tam všechno dělat. Já prostě chci dělat jiné věci, že jo. Ale jasně, můžete být jako vegani, většinou jsou takový lidi, co jako se pěstují ty věci a vyznají se v tom, baví je to, ale mě to vůbec nikdy nebavilo. Jednou jsem zkoušel brokolici vyrobit z nějaký týho semínka a hlíny, no. Trvalo to asi rok a byla to taková malá brokolice a úplně jsem si říkal, už nikdy to nebudu dělat, to nějaký složitý hrozně, nejsem botanik asi nebo co, takže tyhle ty věci, to jde mimo mě, jo. Mám tam ten Albert, jo, takže, nebo byla, jsem to tam, takže to nechci dělat reklamu, já vím, že to. Takže brokolice, to prostě v našich nejlepší, no. Ale kdybyste teda jako, kdyby třeba neměli, občas se stává, že ji nemají, to mě vždycky pomrzí, tak jsem si říkal, co teda v záloze koupím, když zrovna jako mi jde brokolice a zrovna není, nikdy se to stane, nebo je třeba ve špatném stavu, tak kupuju papriku, ale já kupuju spíš ten římský salát. Ten vyšel, co se týče živin, jako na druhém místě z těch zelenin. Je tam toho trošičku míň, ale je to třeba dobrý, když třeba nestačíte tu, nechcete nebo nestíháte ji napařovat, tak ten salát můžete sníst syrovej. Je to líp stravitelný za syrová než ta brokolice, ta je trošku hůř stravitelná, ale dá se jít samozřejmě i syrová, jo. Jenom u té brokolice jako problém, já jsem občas, no často se mi stávalo, že jsem tam snědl i nějaký brouky, protože já nevím, proč to má takový housenky a oni mají úplně stejnou barvu jako ta brokolice, jo, ty housenky. Mají taky zelený, moc se nehybou, no protože je vlastně v té páře většinou upeču, takže a poznáte to tak, že jsou strašně hořký, takže ta brokolice je strašně hořká a hnusná. A já jsem si na jeden čas zkrátka úplně znechutil tu brokolici a bál jsem se toho, vybíral jsem to, hledal jsem, jestli nějaká housenka není, takže ona je taky zelená úplně stejně jak ta brokolice, nebezpečný trošku. Není to úplně veganský, ale snažíme se, že jo, v největší možné praktikovatelné míře. No. A pak teda ten římský salát, tam je trochu nevýhoda, že tam občas je hlína v tom stonku, takže to musíte vymejvat, takže přece jenom. Ale je to takový třeba mobilnější a když nemáte často napořovat, tak doporučuji římský salát. Potom, to jsem se tak jako chtěl zeptat, víte, jaký jsou nejprodávanější zeleniny u nás? Co na prvním místě podle vás, co jakoby? Paprika, mrkev, cibule, brambory. Je to ne, ještě jste se netrefili. Okurky jsou na druhém místě, rajčata jsou nejto. Rajčata lidi jedí nejvíc, přesně tak. Rajčata, okurky, ale pak papriku naštěstí teda. Rajčata, okurky, to je fakt prd. To je 0-0 prd. Lidi to konzumují kvůli tomu, že to je asi jako chutný, že jim to chutná, no. Ale oproti brokolici,
cena, poměrce na výkon těch živin se to fakt nevyplatí. Takže, ale paprika už má schopnosti trošku jít do té konkurence s tou brokolicí, takže papriku klidně doporučuju. No, dejte si pozor samozřejmě na plísně a blablabla, to je jasný, že? Takže to je jakoby třetí zdroj, když třeba není brokolice, není ani hřímský salát, tak si kupuju papriku, ale ve většině případů brokolice naštěstí je, vždycky je dostatek, jo? Ano, jestli je jedno jakou papriku. No, červená je nejlepší. Počítal jsem, koukal jsem na ty výživové hodnoty, červená je nejnamakanější, co se týče hodnot výživových, takže to poručuji, tak je nejdražší, to vidíte. Ne, ta, to přesně ukazuju, ta je vlastně jako nejlepší asi, no. Potom další dvě potraviny, když třeba nejíte moc ty brokolice, tak je určitě důležitý mrkev. Ví tady někdo, proč vlastně takovou mrkev doporučuju, kvůli čemu? Beta-karoten. Cože? Na oči? Asi jo. Ale ty oči, ty nerostou, jako, když cítíte, takže já to neřeším, jo. Cože? On to může být, no, je to takový chutný. Ale ten beta-karoten to byl point. Protože co je zajímavý ve veganské stravě, pokud se teda nepletu, klidně někdo opravte, není vitamin A. Není, že jo? Nebo je něčem? Možná nějaký speciální potravině z Malajzie, nevím, ale není. Takže beta-karoten samozřejmě slouží k tomu, aby se tělo vytvořilo vitamin A. A s tím vitaminem A můžete mít problém, zejména tak pokud jíte ty rajčata a co to bylo, okurky, tak to tam asi neseženete. Takže určitě stačí jedna, dvě, to bych zařazoval taky každý den. Tý mrkve. U tý mrkve je dobrý určitě to uvařit. Násobně zvýšíte využitelnost toho beta-karotenu. Hodně. Jako, fakt jako stonásobně, nebo něco takového úplně šílený čísla. Takže zasyrová mrkev není úplně finančně výhodný to jít zasyrová, protože nevyužijete ty živiny. Jo? Prostě jíte v podstatě a vyhazujete to. Můžete to rovnou vyhodit, pokud to jíte syrový. Jako, jo? A když už teda snažíte se hodně kousat, ale stejně, jo? Když to uvaříte ve vodě, tu vodu ideálně potom ještě i vypíte, tak prostě snažte se být ekonomický. Jo? To znamená ekologický, to znamená logický, to znamená efektivní. Jo? Opravdu z minima maximum. Já jsem si prošel na vysoké škole tím, že jsem neměl skoro žádný prachy, že jsem fakt byl chudej umělec, strašně málo peněz, takže jsem to všechno spočítal přes ty peníze, živiny, aby to bylo prostě z minima maximum jsem měl. Proto jsem takovýhle perfekcionista, v tom mi zůstalo i teď, když už nějaký peníze mám. A potom červená řepa. Víte, proč sportovci by měli konzumovat červenou řepu? Regeneraci. Nitráty! Nitráty z červený řepy zlepšujou, co? Vazidoly, co? Ty odborníci, větší než já, když nejsem studovaný výživový poradce, takže no, můžete jít tak česky jako já, když tak to řekněte, jak jako, aby to všichni pochopili. Ale no, jde o to, že při tréninku se vám prokrvujou svaly a vy potřebujete mít co nejlepší prokrvení svalové tkáně, abyste tam dostali živiny, napumpovali se a vypadali dobře. To vás může motivovat k dalšímu tréninku, ale samozřejmě má to pozitivní vliv na srdce, na kyslík, okysličování. Je to hodně důležitá potravina. Jinak, co se týče třeba dalších živin, není to nic moc, ale jinak doporučuji jako výborný doplněk, pokud třeba nechcete suplementovat nitráty z červené řepy, tak tu červenou řepu zařazovat rozhodně. S syrovou vařenou, spíš bych to vařil, jo? Nebo tak jako nemoc, protože zase tu jenom vařte tu zeleninu tak, aby byla tak měkká, abyste jim dobře rozkousali. Nemusíte ji vařit, nemusíte ji převařovat zbytečně, pak zničíte všechny ty vitamíny. Jo? Jenom teda ty vitamíny, ostatní věci ne, ale je to zbytečné to vařit moc dlouho, zase ne, nějaký desetihodinový vývary zeleniny, to není dobrý. Tak, samozřejmě to je takový základ, fakt já spíš jakoby praktikuju jednoduchost, dostupnost, není nic komplikovaného, můžete toho jíst samozřejmě více, ale ostatní potraviny už jsou zase dražší a myslím si, že je zbytečný. Ovoce. Kvůli čemu je důležitý ovoce v veganské stravě? Ví to někdo? Ovoce? Proč? Proč? Potřebuju ovoce k tomu, abych nabíral svalovou hmotu? Nepotřebuju. Já ji nepotřebuju. Ale na jednu věc ji potřebuju. Přesně tak, lepší vstřebávání železa.
protože vitamin C zvyšuje vstřebatelnost železa a železo je samozřejmě důležitý zdroj pro nás, pro sportovce. Ve veganské stravě je dost železa. Jo, tam fakt hodně. Viděl jsem tolik rozhovorů s takovými pseudoodborníkama, co říkají, že veganská strava má málo železa, že je hůř vstřebatelný, blablabla. Ano, je o trošku hůř vstřebatelný, ale fakt jenom o trochu, nejsou to nějaký velký čísla. Já osobně mám třeba ve svým jídelníčku 500% doporučené denní dávky železa. 500%. A není potřeba, abyste ho ani suplementovali železo, pokud jíte tak, jak jím já, nebo tak, jak doporučuji. Jo? A ovoce vám samozřejmě zvýší tu vstřebatelnost toho železa, takže to je ten důvod, proč já jí dávám třeba do snídaně s těma dýňovými semínkama, kde je hodně železa. A takže samozřejmě brokolice má taky vitamin C, akorát, že to zase brokolice má vápník a další věci, které se snižují a komplikují ten styl. Takže ovoce, já takový, jako mám tři nejoblíbenější, pomeranč, grapefruit a kiwi. Kiwi je asi nejlepší, ale zase nemusí být třeba každému chutnat, já jim často pomeranč nebo ten grapefruit, no. Kiwi, to jsou takový tři základní nejlepší ovoce. Když tak můžete sledovat můj Instagram, Tomáš Prchal Artist, já tam sdílel post s ovocem a ukazoval jsem jednotlivý množství železa v ovoci. Nejlepší je citron, kdybyste chtěli, ale citron, celý citron takhle sníst, no, to není každý úplně, že byste to takhle jedl. Citron, pak meruňky, samozřejmě tohle. Kiwi má taky docela, no, docela dost, on to je málo, on to je nějaký 0,03 mg, takže to není moc, jo, když potřebujete kolem 20 nebo 15 mg železa denně, tak je to fakt zanedbatelné množství. Ale snažíme se. Jo, C-čko bych podle mě je úplně zbytečný, abyste vegani suplementovali C-čko, pokud jako nemáte nějaký problém s tím jíst potraviny bohatý na C-čko, protože vegani mají hrozně moc vitaminu C ve stravě. Takže já nejsem to zastánce, radši ty peníze bych utratil za jiný doplněk stravy. Jo, pokud jsem na nějakým výletě, tak ty suplementy dávají smysl, že jsou třeba skladnější, mají lepší jako trvanlivost, ale já jsem se v tom, jako C-čko jsem zrovna nestudoval, jaký jsou doplňky, ale myslím si, že tak zhruba nejsou moc dobře využitelný, že musí být nějaký formy, které jsou dobře využitelné, jo, liposomální, no. Takže to tam musí být, a to už je možná docela drahý na to, myslím, že nejznámější je kyselina askorbová, jo, a ta má jako docela nízkou využitelnost, no. Taková ta z lékárny, to si spíš se používá jako takový dochucovadlo, aby to bylo kyselý. No, takže vitamin C, no, tak to je jasný, že jo. Oleje, to je taky hrozně důležitý, protože oleje můžou být prozánětlivý nebo protizánětlivý. Víte, jaký je průměrný poměr mezi omega-3 a omega-6 mastnýma kyselinama v běžný český populaci? Ví to někdo? Zvedněte ruku. To nikdo neví? Jenom tamhle nějaký specialista, dva lidi to vědějí. Ty jo, to musíte těm prostě masožavcům nadhodit hnedka. Tohle je velká síla, když 1:20. Víte, jaký je ideální poměr? Někdo? 1:1. 1:1, 1:2, 1:4, ale 1:1, když se tomu přiblížíte, čím blíž, tím líp. Potřebujete to omega-3, omega-6. Takže je důležitý vybírat správný oleje, abyste si zbytečně nespůsobovali větší zánět, než chcete. Samozřejmě záněty chcete, ale ne v takovém množství, aby vám zhoršovali regeneraci. Takže doporučuji. První věc je řepkový olej, lněný olej a slunečnicový olej. Tam mám schválně. Tyhle tři oleje jsou takový běžně nejpoužívanější v našich podmínkách a nejdostupnější. Řepkový olej, lisovaný za studena, vždycky doporučuji. A tepelně neupravovat, nechat ho prostě v tý. Tak je 1:2, to je docela dobrý poměr. Omega, teda lněný semínka mají 3:1, to je nejlepší poměr, akorát, že tam je problém s tím, víte, jaký je problém s lněným olejem? Hořkej, to by nebyl problém, chutě nás nezajímají, my jdeme jako na výkon. Jo. Co ještě teda někdo říká? Žlukne? No, oni můžou oxidovat všechny možné oleje ve špatných podmínkách, ale je fakt, že tenhle stejný je jako citlivější. To je pravda, to je ten velký problém. Když ho kupujete, musíte ho mít ale v lednici minimálně. A musí ten člověk, co vám ho prodává, musí vám zaručit, že ho měl celou dobu v lednici. A ideálně si ho asi dělat doma sami, a to zase náročný časově. Takže ten řepkový olej lisovaný za studena je dostupnější a odolnější proti té oxidaci, takže doporučuji spíš ten řepkový olej v rámci nějakých
praktikovatelné míře. A lněný semínka prostě jeste, protože proč byste dělali ten olej z těch semínek, když ty semínka mají ty bílkoviny? Jo, to je taky zbytečný, podle mě. Ty lněný semínka už mají ty oleje v tomto množství. Takže nemá smysl podle mě lněný olej kupovat, když můžete koupit lněný semínka, které jsou možná i levnější než ten olej. Takže ekologicky. No a omega 3, omega 6 u slunečnicového oleje je katastrofa. Totální, jo. Prosím vás, nikdy to nejeste. Ne, fakt, jako nikdy. Kdybyste neměli žádný olej, tak prostě nesmažte nebo nepoužívejte opravdu zbytečně toxická látka. Abych to skoro řekl, že slunečnicový olej je prostě toxická věc. Je to jed, který má prostě nějak, to nějaká konspirace. Prostě já si myslím, že to je ten hlavní důvod. 120? Děláte si prdel? Proč to vůbec na tom trhu existuje? Proč to vůbec nikdo vyrobil? Jako, to je úplně zbytečný pro člověka. Nikdy nepotřebujete takhle moc navyšovat poměr omega 6. Takže prosím vás, vyhýbejte se tomu, pokud to máte kuchyni, domů přijďte, vyhoďte to nikam. Vyhoďte to nějak, to vyhoďte něco, nebo si to třeba dejte do olejových barev a začněte jim malovat třeba olejem, nebo něco. Jo, ale nepoužívejte to, prosím vás, do toho vašeho těla cenýho, to fakt ne. Jo? Ani když bude lisovaný za studena, fakt ne. Děkuju. Na co si dá pozor ve veganské stravě? Já jsem chtěl zopakovat takový základy. Cože? Ano, ty semínka. Dobrý point. A teď mi někdo řekne, ty tam máš semínka a ty mají taky ten poměr. No, to je pravda. To je nevýhoda slunečnicových semínek. Ale víte, co je výhoda slunečnicových semínek? Velká výhoda. Proč bychom tam zařazovat měli? Proč? No jo, ano, mají bílkoviny, to je super. To je skvělý, to je taky důležité. Ale ještě mají hodně vitamínu E, je to výborný zdroj vitamínu E. On by byl výborný zdroj vitamínu E i ten olej E, jo, ale lněný semínka mají ještě ty bílkoviny, nebo ne, lněný semínka, slunečnicový semínka mají ještě ty bílkoviny, takže se vyplatí asi víc, jo. Ale je pravda, že na to pozor, ty slunečnicový semínka, já to mám teda spočítaný, abych jich tam neměl tolik, aby mi to ten poměr neznehodnocovalo. Já mám poměr třeba ve stravě, to vám ještě řeknu. Uvidíte, musíte být, neodcházíte. To vám řeknu, jaký. Ale je to dobrý point, jo, důležitý, že dejte si pozor na to, kdyby někdo chtěl jenom sluníčkovat tět jako jo, v té stravě a jíst jako jen po ty sluníčka, tak to nebudete jako sluníčko, dopadnete hodně špatně. Takže na co si dá pozor ve veganské stravě obecně, rychlovka, hádejte. Obecně. Víte to, jste z erudovaní, jako jste na Veganfestu, už jste tady určitě byli. Co první jako suplement? No vidíte, nějaký pilulky. Cože? B12, jasně. Dobrý, nebudu říkat, kolik to už víte. Co dalšího? No to už víte. Vitamin D. Jo? Tohle je ta B12. Nemůžete si vybrat nějakou jinou alternativu, pokud tady někdo, sorry, jako nejde to. Ne, nedoporučuju. Žádný jiný EZO přístup, že to ne. Není to vědecky potvrzený. Ne, nemá smysl o tom diskutovat. Jo. D3 můžete získat, nebo vitamin D2 můžete získat z rostlinní stravy. Víte jak? Řasy sušené houby. Problém je v tom, že to je jako zase složitý si sušit přes léto houby, jo, a pak si to skladovat na zimní zásoby. Ale kdyby někdo jako chtěl říkat těm, nebo až vám budou masovitíci říkat, nejde to, musíš ten Dčko. No hej, většina lidí má deficit vitaminu D. Většina lidí. Bez hledu na to, jestli jsou vegani. Jo, a takže vegani to suplementují, jasně, je to dobrý. Určitě pokud ty sušený houby nebo nějaký mikrořasy můžou mít taky vitamin D, ale to je zase drahý, jako je moc, prostě zbytečný. To jsou zase takové alternativní, komplikované věci, jak ten vitamin D získat. Takže prakticky pro většinu lidí ve většině případů, že by všichni sušili houby přes léto, to bychom byli fakt ještě víc houbaři, než jsme. Jo. Jsme viděli všude sušení, až budou všichni vegani, tak všichni budou sušit houby. No. Na střechách to nevím, v létě. No. Takže je lepší prostě to suplementovat jednoduchý. A většina lidí, co cvičí, ne úplně, vlastně všichni, co cvičejí, tak první, co vám lidi řeknou, prostě ne, B12 a řeknou vám, určitě ten vitamin D suplementujte vždycky. Lepší v kapslích, ne v nějakých jako, jo, v kapslích, které jsou oblený nějakým tukem, protože to zvyšuje tu využitelnost. Vitamin D vždycky beru s těma semínkama, aby zvýšil tu využitelnost a to je docela dobrý. Tak, co třetího? Omega 3, ano, to je chytrý, výborně, takže to nemusíme brát. Omega 3, to víte, blablabla, je to strašně důležitý, beru to i fitness a ty úplně všichni. Jo, vyrábí se z mikrořas,
mikrořasy, anebo normální lidi to berou z těch ryb, berou to z ryb, vyrábí si ty doplňky taky z těch ryb, ale ty ryby stejně berou ty omega-3 z těch mikrořas. Takže to je vlastně stejný jako s tím vitaminem B12. My konzumujeme, nebo ne my, ale běžně lidi konzumují vitamin B12 skrz hospodářský zvířata, který je, mají jako doplněk stravy. A stejně je to s těma omega-3-kama. Ty ryby vlastně mají jako tu stravu, ty mikrořasy, a z těch berou ty omega-3-ky a potom to ty lidi konzumují vlastně skrz ty ryby. Takže je lepší, stejně jako s vitaminem B12, konzumovat to rovnou z těch mikrořas. A je to etičtější, je to logičtější. Bohužel ten doplněk, bohužel je nejdražší doplněk ve veganské stravě. Ano, ale bude se zlevňovat, čím víc to budete jíst. Tak ten trh se samozřejmě změní. Musíte to hodně jíst a kupujte v akcích a snažte se prostě tlačit na to snížení té ceny a bude to dobrý časem za pár desítek let. Tady jako upozorňuji na to, abyste měli dostatek chia semínek nebo jiných semínek, abyste měli ten dobrý poměr mezi omega-3 a omega-6, takže tam určitě ty potraviny musíte zařazovat. Jo, chia semínka, ale lepší jsou ty lněný semínka, protože víte, jak chia semínka, jsem říkal, mají 22% aminokyselinový spektrum, to je velice málo, a chia semínka jsou asi 4x dražší, už dostupný, nejsou lokální, takže z mnoha důvodů chia semínka nedoporučuji. Spíš, ano? Ano, jsou zlatý, blablabla, já kupuju klasický ty hnědý, protože jsou prostě nejdostupnější, nejlevnější. Jo, jako odrudy, tak tomu se nevyznám, tak hluboko jsem nešel, popravdě. Měl jsem co dělat s těma číslama, ještě abych řešil odrudy, jo. Bohužel nevím. Ale možná, že budou nějaký kvalitnější, já si myslím, že to, co tady říkám, se za 10 let posune, protože pořád vznikají nový a nový výzkumy v té stravě a neustále se to posouvá, takže dobrý určitě sledovat a ověřovat si ty fakta s nějakým poločasem, no. To taky jsem nenastudoval. Já jsem hrozně pragmatický a snažil jsem se ty nejlevnější potraviny, ty nejběžnější, aby to nebyly být červený, i taky, no a je třeba různý jsou druhý červený. Hledal jsem informace, jestli třeba kinoa červená, ona může mít víc bílkovin, ale neověřil jsem si to z více zdrojů, takže to takový spíš jako, získal jsem to jen z jednoho zdroje, takže jsem nejsem jistý. A červená kinoa je od něj zase, myslím, dražší. A kdyby měla víc bílkovin, tak bych kupoval tu červenou. Ještě se to budu muset ověřit. Ale zkoušel jsem teda černou nebo takhle, ale už je to docela hnusný. To já nevím, prostě až moc, že to nedokážu každý den jíst, no. Ale dobrý, jako ty odrůdy, to bude určitě další výzkum, tak se to mění, modifikuje. Není to vždycky špatně, no. Tak pak Vincentka, kvůli jodu. Existují i různý jiný zdroje jodu v české lokalině, nějaká lokalci, nějaká česká, něco podobného jako rybíz, to vypadá černě nějak na A, nevím, jak se to jmenuje, víte? Alonia, no, přesně tak, ano. Ale já jsem ji nikde neviděl v obchodech jen tak prodávat. Prodává se? V Albertu, nebo nikde neviděl jsem. Cože? Šťávy. A prodávají se v Albertu? Hej, prostě já potřebuji, aby to bylo levný a dostupný, aby to mohli konzumovat všichni, abyste všichni mohli nabírat svalovou hmotu a nejenom ty specialisti, co mají nějaký kontakty, jo. Takže ten jod prostě čerpejte z těch Vincentky. Je to nejdostupnější, nejlevnější, když ona se zdražuje, za 10 let koukám, že se zdražila vlastně o 30% docela dost. To mě docela se dívím, proč jako. No, takže Vincentku konzumujte, stačí kolem 40 ml denně, 30-40 na doporučenou denní dávku. Můžete i víc, klidně, štítná žláza. Že? Co to je tohle? Paraořechy, no, tak víte jasně, proč? Selen, no. Ale problém je s tím, že to množství toho selenu, těch paraořeších, se pohybuje od hodně málo až po extrémně hodně. Jo. Je to trošku problém a může tam být nebezpečí předávkování, takže bacha na to velké množství. A není to úplně přesně exaktní zdroj selenu, ale zatím teda je podle mě takový nejdostupnější a je dost levnej. Já konzumuji tak dva para ořechy denně, no, který teda namáčím přes noc. Ale je to trochu ještě pro mě komplikovaný zjistit, kolik přesně tomto selenu je. Ty tabulky se hodně různí. Je to hodně... To už jsem říkal. Zopakujte to. Opakování se učí člověk. Beta-karoten, ano, víte, jo? No, to byste měli všichni úplně vykřičet, jako beta-karoten prostě, jo? A ne jako, že tady jeden odváživec. Prostě beta-karoten, jo? A tak, co tady tohle z toho? Proč to tam mám? No, ale nemám tam jenom brokolici. Vápník, jo, jste to uhádli výborně. Takže dejte si pozor na množství vápníku.
Když cvičíte a posilujete, tak samozřejmě se vám ty kosti zpevní, ale potřebujete na to zpevnění ten vápník a jakmile se vám ty kosti odbávní, tak už to je nezvratný proces. Je to, nebo myslím, že je nezraditelný, že to je jako komplikovaný. Takže vápník, dejte se pozor, máte hodně vápníku, protože to nemůžete z krevních testů běžně zjistit. Je to problematický. Proč tady mám tohle? Ryboflavin, no, že tady mám ty experty na tu výživu. Možná bych se měl říct, že tady expert a pak budu zakázat mluvit, protože pak tak ostatní tady třeba nevědí. Jo? Ryboflavin, co to je? Vitamin B, B2, on je ve veganské stravě, on je ho tam trošku míň, je to může to být malinko problematický a když to nemáte třeba dobře spočítaný, tak stačí dvě lžičky, myslím 10 gramů, je to tak na doporučenou dávku, myslím, že jo, má to hodně, hodně vitaminu B2 a je to velice dobře dostupný a někomu i to i chutná. Mně to nechutná, ale zařazuju to kvůli tomu, že tam prostě musí být z výživového hlediska. Takže vitamin B. A tím mám úplně podchycený 100%, že to bajíčko tam bude. Ony v brokolici je docela dost vitaminu B2. Ale pořád mi to nepokryje úplně 100%, nějakých 80% doporučené dávky. No. Takže s tím droždím je to 100%. A tohle to nařizuju. Hej, tohle to... Sorry. Jako. Tohle nařizuju. To prostě nemůžete. Nedělat, protože já chci, abyste byli silní. Protože vy potřebujete být reprezentativní pro ty ostatní lidi. Vy si nemůžete dovolit, že budete mít nějaký zdravotní problém. My vegani musíme tomu světu dokazovat, že to zvládneme taky. A ideálně ještě líp. Takže prostě, když to nebudete dělat, tak prostě nezměníme svět. Takže nařizuju za všechny ty zvířata, prosím vás. Já vím, že vám to nechutná, že se vám nechce, že jste líní, blablabla. Prostě se překonejte, opravdu, jako na tréninku taky, prostě, když se mi nechce, musím jít, zvednout tu váhu, jít do toho selhání, bolí to, já vím, je to nepříjemný, zraním se, musím se vyspat, prostě, jo, takže běžte do toho, nařizuju, fakt, sorry, jako to není sranda. Tak, doplňky stravy. Jak jsem mluvil, že doplňkář stravy, ano, jde to i bez nich, ale proč se nepomoct? Protože oni si taky pomáhají, naše konkurence, nebo konkurence v uvozovkách, vlastně jsou to bratři, že jo, my jim to ukážeme, že to jde. Ale, takže doplňky stravy, veganské stravě, jediný, co musíte, to B12, ostatní věci by se daly získat přirozenou cestou, ale určitě je dobrý si pomoct, aby jsme byli konkurenceschopní, jakoby taky a... Takže doplňky stravy rozhodně, až mě bude říkat, že vegani musí doplňovat 150 vitaminů, minerálů. Nemusej. Jo? Ale můžou, když chtějí být stejně efektivní, protože ty fitnessáci a kulturisti to teda hodně používají. Fakt. Oni jedou na doplňkách stravy. Všichni ty Olympie, mistr a to dosto. Ne, že byste jako... Ale můžete, kdybyste chtěli. Takže první doplněk stravy tady doporučuji úplně všem, nejenom veganům, úplně všem sportovcům. Nejprozkoumanější doplněk stravy, jeden z tisíce studií, kreatin monohydrát v cílové formě, doporučuji, abyste ho opravdu brali. Zvýší výkon, sílu, rychlost, krátkodobou vytrvalost takovou tu, no a je to opravdu dobrý doplněk. Zlepšuje kognitivní funkce mozku, a takže kreatin monohydrát, dělá se synteticky, je to veganský, zaplať pán Bůh, super. Takže není problém. Ve veganské stravě vůbec není. I v té živočišní stravě ho je málo. Nachází se trošku v hovězím mase, ale musel byste sníst asi tak 3 kg hovězího masa, abyste měli 3 gramy, takže to ani normální lidi nedají. Takže kreatin rozhodně doporučuju všem. Ano, tělo si ho vytváří samo. Ale když ho budete doplňovat, tak budete na tom určitě mnohem líp a oni ho bezesporu berou, ty fitnessáci. Oni ho nečerpají z té stravy, oni ho berou z těch doplňků. Takže nemá smysl si v 10% zhoršovat výkon, jenom protože jsme vegani a musíme si tu dokazovat, že to jde i bez toho. Hořčík, druhý nejlepší doplněk stravy. I běžní sportovci vám všichni řeknou hořčík na druhém místě nebo na prvním místě dokonce hořčík suplementovat. Dobrý formy jsou chelatové formy, bisglycinát, to si můžete zjistit, dobrá vstřebatelnost. Nekupujte většinou ty anorganické formy hořčíku. Takže tam asi, to si potom ještě řekneme, hořčík. A pak kořen maka, mám hrozně rád, to zlepšuje libido, pak máte lepší sexuální život, což vám zlepšuje psychiku, což vám potom zlepšuje i ten výkon na tom tréninku. Takže, ale maka má teda víc jako benefitu pro výkon. Je to taky velice dobrá potravina. Každý den 7 gramů konzumuju, dávám si ho do té směsi těch semínek. Takže to jsou takový tři
podle mě, který byste fakt měli, jako zase nařizuju, bez Babiše tentokrát. A teď můj jídelníček. Abyste měli nějakou představu o tom, co teda jako bejím, že jsem to získal, že teda neberu ty steroidy nebo co a tak, že jo. Takže tohle je můj jídelníček, můžete si fotit takhle, jenom zatím tu, ty obrázky. A dnes řekneme si to i s číslama. Máte to? No, no to tam bude dlouho. Tady, dýňový semínka, 50 gramů každý den, namáčím si přes noc, pak to mixuju. Slunečnicový semínka, 26 gramů. Zase je trošku míň, tam mám, vidíte to? Protože já nechci úplně ty omega 6. Jo? Protože já potom tam dám mělý semínka, který zase ty omega 6, které jsou v těch, těch slunečnicových semínek, vykompenzují do správného poměru. Takže a zároveň zlepšují to aminokyselinový spektrum té potraviny. Vidíte, že tohle nejsou zatím poměry, které jsem původně ukazoval. Protože já zvýšuju schválně ještě množství těch hlněných semínek, abych sem zvýšil omega 3, abych tam měl větší, tu, větší ten potenciál té konverzi na ty omega 3 mastné kyseliny s dlouhým řetězcem. To si potom ještě povíme. Tak. A pak chia semínka tam mám. Já tam chia semínka popravdě mám. To se přiznám, to je moje neřest. Chia semínka bych vám vlastně nedoporučoval. Klidně jste jenom ty lněný semínka, protože já tam mám prostě, mě to chutná. Já jsem říkal, že jako ty chutě nehrají roli, ale já si prostě nemůžu pomoct, mě to chutná. A vím, že to nemá kvalitní bílkoviny, ale má to aspoň dobrý ty omega 3 a je to strašně dobrý a pro mě to, já jsem to zkoušel asi rok bez nich a trošku se mi to ujedlo tak až, jo. Mimochodem, já jim každý den to samý, už 8 let. Takže takový to, jak lidi říkají, jste pestře. Ne, já jim přesně. A pak mám prostě ten výkon, protože přesně vím, co funguje, co nefunguje. Jsem prostě úplně jako virátor tomu z tomu hledu. Ale můžete si ten jídelníček udělat pestřej v rámci nějakých variací, který jsem vám doporučil. Takže lněný semínka. Pak to mám kyselý zelí. To z lidí je hrozně kyselý zelí, to je hnusný, to dáváš do semínek. No jo, dávám. Aj. A já jsem vám to jako nepřines, ale je to fakt strašně dobrý. Bez toho kysaného zelí, ty semínka, když si rozemelete, rozmixujete s kakaem, tak je to takový moc hustý a moc drsný, ale to kysané zelí to je hezky zvláčný. A víte, proč tam mám to kysané zelí? Jako z nějakého nutričního hlediska, proč to tam mám? Probiotika, no, výborně. Fakt se mi jako prokázalo, možná, že to je bullshit, ale mě se fakt prokázalo, když mám tam to kysané zelí, tak nemám takovýhle břicho. Ale když tam nemám, když třeba týden bych jedl bez toho, tak mi to hrozně nafukuje břicho. Takže opravdu se mi prakticky potvrdilo, že když tam mám každý den 100 gramů kysaného zelí v týmí směsi, tak se mi zlepšuje prostě to trávení a je to úplně v pohodě a mám břicho prostě vyrýsovaný a prostě plochý a můžu být reprezentativní. Takže... Ano? Značka zelí kvality, tehdy, když jsem to zjišťoval, tak jsem se koukal na D-test. Dělali to, když tehdy testy těch jednotlivých produktů kysaného zelí, protože samozřejmě můžete koupit kysané zelí, který má málo těch probiotik v sobě, těch bakterií. Takže koukal jsem, ale ten test už je starý asi 15 let, no. Takže už to bude trochu zaostalý, ale kupuju pořád ty samé značky, co ten D-test vlastně doporučoval tehdy, který byl jako v topu, co měli nejvíc těch vím, že docela i třeba ten Clever zbyli. Dopadl dobře, ku podivu, velice jako levný, laciný, jo. Možná nemoc dobrý pro někoho, ale měl vysoký. Pak taková ta, kdy jsou tady dvě háčka, to možná znáte, kyselý zelí, jsou tam dvě velký háčka na tom. To poznáte, většinou prodávají byle. Dvě velký háčka taky dopadlo dobře z hlediska aminokyselinový, ne, z hlediska aminokyselinový, z hlediska těch probiotik. Oni tam, můžete se klidně podívat na ten D-test, myslím, že to tam pořád mají, zaplatíte asi 30 korun a můžete se podívat na ty jednotlivý kysaný zelí z těch obchodů českých. Dělali testy a vybírejte si ty, co měli dobrý hodnocení z hlediska toho mikrobiomu. Nemusíte řešit ty ostatní hodnoty, oni tam řešili i chuť a blablabla, vitamin C a takovýhle věci, to nemusíte. Důležitý jsou pro nás hlavně ty pro ten mikrobiom. Takže kysaný zelí, je to ku podivu divný, míchám to s tím dohromady v mixéru a není tam cítit nějaký kysanost, nebo to fakt jsou já hezkou chuť. Takže kdo by to byl řekl, jo? Já jsem to dělal jen kvůli tomu, aby se mi to líp trávilo. Pak tam teda mám pomeranč, víte proč? Všichni najednou. Ne, chuť, prosím nás. Už to nebude ta chuť, to nebudu říkat. Cože? Barva? Tak to už vůbec ne, jako to... Barva mě fakt vůbec nezajímá u potraviny, jak to vypadá jako sračka, prostě je jedno.
Jo. Tak to teda jako, ale fakt teď jste mě zklamali. Cože? Železo, no, využitelnost železa. Zvýší využitelnost železa, já jsem to říkal. Hej, fakt musíte mě poslouchat. Já vám fakt dávám dobrý informace, tohle to vám může změnit život. A celý svět to může změnit. Nemůžete to tam prostě dělat. Všechno, co v jídelníčku mám, má nějaký logický důvod. Není to tam jenom kvůli chuti, to je dobré, tělněný. Ale ty časemínka bych stejně obhájil z nutričního hlediska, protože tam mám ty omega 3, že jo. Takže jeden kus, je to tam. Paraořech. Byste mohli mluvit za mě, protože jako... Mám to namočený přes nás všechno, ano. Selen, jo, takže selen, dávám ten ty dva kvůli selenu. 5 gramů zhruba, no. Kakao tam dávám kvůli chuti, no, dobře. Prostě mám rád kakao. Ale kakao je prej jako super potravina, já teda nekupuji nějaký speciální, ale můžete si kupovat jako to lepší, že jo, má to lepší potom živiny a takhle, už je to trochu drahý. Já ho tam dávám kvůli chuti, dobře, no, přiznám se, no. OK. Taky tam dávám trošku stevie, asi tak 0,005 gramů asi, malinko stevie, aby to bylo, anebo ještě jiných sladidel jsem zkoušel různý, to už potom zkuste sami. Nedávejte tam, prosím vás, takovou sračku, jako je cukr. Jo, nikdy. Když chcete nabírat svaly, tak chcete... Ano? Ty vole, to jsem... Vincentka, snídaně vypadá takhle. Jo, tohle je tady druhé. Quinoa 120, 150. Amarant quinoa. Tofu. 200 gramů brokolice, jeden kus. Řepkový olej. Droždí, ale vůdkový. To už jsem vlastně všechno vysvětloval, proč, takže víte. Jo? Děkuju. Nevím teda, co to bylo. Tady protein, takhle, a kakao, a je to. A tohle je komplet, takhle to vypadá. Vyfoďte, pak si to tam už vlastně v podstatě už víte, proč tam to takhle mám. Jo? Takže máte vyfoceno, dobrý, a jedeme dál. Bílkoviny, sacharidy, tuky, vlákna, energie, to je vlastně to množství, co tam mám. Bílkoviny 181 gramů, hell yeah. Z toho fakt naberete. Fakt z tohohle naberete. To vám garantuju, pokud to bude ten trénink pořádně tvrdý. Jako fakt tvrdý. Sacharidy, no, tak ty tam vždycky nějaký jsou. Tuky, jo, tuky, omega 3, omega 6, 1:2 mám. Mám asi 22 gramů omega 3 a 40 gramů omega 6. No, je to, mám v takových krabičkách a pomlsávám to celý den. Já vždycky jdu s krabičkama a pak to prostě jim každý 2-3 hoďky si dám kousek. Jo, takže to už taková logistika, vždycky to beru sebou do krabiček, no, jasně. Vláknina 90 gramů, to může být u nikoho problém, na to si dejte bacha, když začínáte s vlákninou, budete mít sračky, budete mít křeče, i když to třeba vegani, musíte postupně zvyšovat to množství těch kvalitních, těch kvalitních strany. Energie 3000 kilokalorií. To je takový průměr, já na tom v podstatě hubnu. Kdybych chtěl přibírat, tak musím ještě přidat na těch bílkovinách a tak. Takže to už potom, to je to. Cena 180 korun. To je jako dost levný podle mě, jo. To máte prostě jen 3 hranolky z McDonalda. Jo. Ale tady to má úplně všechno. Já jsem tam nedal přesný soubor všech živin, ale je to plnohodnotný ve všech směrech. Úplně perfektní, několikanásobně. Z toho by se uživil bych z toho 5 dětí klidně. Z toho. Takže veganství je fakt levný. Fakt levný! Levný! Jo? OK. Díky. Základní doplňky stravy, jenom projdeme rychle. Tohle to. Kreatin, horščík, B12, EPA, DHH, doporučuji kupovat. A D3. 4000 jednotek mezinárodních doporučuji. To není ani málo, není to moc. Já vím, že by to mohlo být toxický, ale není to toxický. Toxické dávky by byly násobně vyšší. Tohle je doporučená denní dávka i jakoby pro těhotné ženy nebo děti. A konzumujte a kupujte si ho s vitaminem K2. Jsem koukal takové, ale značka třeba má s vitaminem K2 vždycky dohromady. Jo, vitamin K2 taky do toho dávejte. Jeho forma NK7 je tam. Víte, kde se nachází nejvíce vitaminů K2? Cože? Neslyším. Zelené. Jeho forma MK7. Káčko se nachází v brokolici, jasně, ale ne v té formě MK7.
V NATO. NATO má nejvíce, takže se dá získat, mají z rostlinní stravy. Cože? NATO jsou fermentovaný boby, je to asijský jídlo, dá se to koupit v takových těch lepších podrejnách. Vypadá to takový, je to takový oslizlý sojový boby. Vypadá to nechutně a takový to vypadá jak slis nějaký vyzracený. Ale je to prostě výborný, no. Tak, další doplňky stravy, co jsem probral. Tohle jsou doplňky stravy, které já osobně používám. Bylinky, extrakty z bylin, koře mača, bylina brahmy, gotukula, ashwagandha, reishi, extrakt červený řepy, kvůli těm nitrátům, jo? Takže tohle si vyfotit, to je takový podle mě základ. Nejsou to žádný jako speciální věci, co musíte, ale zvýší vám to výkon, kognitivní funkce, náladu, všechno. Jo, celkově vaše zdraví. Takže to doporučuju. A potom tady před tréninkem, před tréninkovku nevynechávejte, chcete mít pořádně ty svaly napumpovaný, fakt. Takže citrulin, kreatin, tyrosin, taurin, arginin, beta-alanin. Stevie trošičku, aby to bylo snesitelný, je to dost hnusný. Strašně hnusný a hořký. Takže proto tam mám tu stevii a proto tam mám tu kyselinu askorbovou 2 gramy, aby to bylo snesitelný, abyste to jedli. Co nejrychle. Nedávajte do toho žádnou vlákninu, nemixujte to žádným ovocem, dávajte to půl hodiny, zhruba půl hodiny před tréninkem. Jo, a tím vlastně budete potom mít pořádnou pumpu a budete mít taky větší výkon, větší sílu, blablabla, to jsem chtěl vysvětlit, ale už nemáme čas. Takže doporučuji to z toho před tréninkovku, chcete efektivně nabírat svalové hmoty a nechcete mít nevýhodu oproti masožravcům. Oni to taky berou a je to vegan, takže to taky berte. Ano? Jo, já nedoporučuji kupovat pumpy od nějakých ano, já jsem vycházel z těch studií, jako jaký jsou nejlepší poměry, tohle to mi vyšlo, koupujte si jednotlivý ty látky a pak si to kombinujte dohromady. Je to 4x, 5x levnější. Takže nedoporučuji si kupovat pre-workouty nějaký, pokud nemáte hodně peněz a nechcete to řešit, ale tohle je ideální poměr, takže stejně bych doporučoval hledat ten, co má ten poměr. A i slaziny třeba steví. Tady veganský a testosteron, to jsem tam nechal tak jako závěrem trošičku, abyste viděli, že i na veganské stravě se dá mít v pohodě vysoký testosteron. Byl jsem před půl rokem na testech a mám 33,3 nanomol na litr. Možná to nikomu říká, no co to je. No, rozmezí je 8 až 29. Víte, kolik mají lidi, co berou testosteron? Kolem 35. 33 až 35 mají lidi, co berou testák. Zběžně. A já to mám naturálně. Na veganství po 8 letech. No, teď byste měli tleskat. Jo. Děkuju, jste moc skvělý publikum, díky moc, super. Takže až budete zase, někdo říká, že soy boy, že prostě máte málo testosteronu, můžete si to vyfotit, sledujte mu Instagram, Tomáš Prchal, artist, máte tam i, sdílel jsem to tam na Instagramu, aby to lidi sdíleli, aby viděli, že prostě na tom se dá 33,3. To je fakt na standard, doktorka se na mě trochu divně dívala, když mi to říkala, jakože tak jako, no, asi něco berete, no, možná, jo. Jsem říkal, že jsem vegan, no. Takže jako by soja fakt nemá žádný negativní vliv na testosteron. Fakt ne. Jsou na to i výzkumy, ale popravdě já jsem je tam nestihnul přidat. Ale opravdu nemá to vliv. Fitoestrogeny nemají vliv. Shrnutí na závěr. Rychle shrnutí. Dodržujte základy plnohodnotného veganské stravy. Zařazujte jen semínka, ořechy, luštěniny a pseudoobiloviny s vysokým obsahem aminokyselinového spektra. Skore. Takže ty obiloviny já nedoporučuji prostě. Ne, sorry, jako. Bílkoviny 2 gramy na kilo váhy zhruba. Na kilo takový váhy zhruba, když máte třeba 10% tuku, takže když je někdo hodně velký, tak ty tuky úplně nechcete zásobit těma bílkovinama, takže si musíte představit, že máte trošku méně tuku a podle toho potom spočítat to ideální množství. A to jsou vlastně věci, které jsou stejné jako u masožravců, jo, základní. Tohle jsou základní doplňky, které prostě fakt doporučuju nebo nařizuju. B12, D3, K2, omega-3, DHA, EPA, hořčík, kreatin. Hrachovo-rýžový protein, používejte jenom tenhle, nepoužívejte ostatní, zbytečně se tím zase snižujete tu efektivitu. A tohle je o té efektivitě, ne o tom, co vám chutná, nebo co chcete, nebo co vás baví. Dostatečný kalorický příjem, to je důležitý. Příjem, to už je zase stejný jako klasickým, to už vám nějaký fitness, jako trenér řekne. Trénink, používejte hlavně kulturistický, pokud chcete nabrat jakýkoliv množství svalové hmoty. Pokud chcete nabrat 2 kila, kulturistický trénink bude vždycky nejefektivnější. Nebudete vypadat jako kulturisti, jenom toho dosáhnete rychleji a efektivněji.
pitný režim, najdete na to pozor, opravdu, jestli nemáte pitný režim, dobře, tak všem, co jsem říkal, padá ze stolu, všechno bude v háji. A spánek 8 hodin, to samý. Pokud nemáte 8 hodin kvalitního spánku, všechno to padá. No a to je teda všechno, ten základ. Fakt jsem se snažil, abyste prostě mohli jít do fitka a zítra začít cvičit a mě všechno věděli. Chtěl jsem nějaké otázky odpovědi, určitě máte hodně, já mám taky nějaký připravený, ale určitě mi tamhle už Veronika bude říkat, že nemůžu.